Ve hře Šťastných 10 a nadstavbové Královské hře losujeme za přítomnosti notáře tato čísla. 55, 33, 50, 40, 20, 73, 7, 58, 76, 60, 35, 80, 41, 6, 14, 48, 16, 17, 36 a číslo 31. Ve hře Šance milion losujeme následujících 6 čísel. 3, 8, 1, 3, 6 a 1. Jestli jste vyhráli, zjistíte díky naší mobilní aplikaci a informace najdete i na webových stránkách Sazky saska.cz. Všem výhercům blahopřejeme.